Vítejte u nového videa. Oceán je tajemný svět plný úžasných tvorů. Ale věděli jste, že někteří z těchto obyvatel oceánu se odváží na souš? A dokonce považují suchozemské živočichy za svou kořist? Dnes vám ukážeme 20 oceánských tvorů, kteří se živí suchozemskými živočichy. Jste na tomto kanálu noví? Určitě se přihlaste k odběru a klikněte na zvoneček. A předtím také lajkněte video. Číslo 20. Kanic itajara je druh mořské ryby známý svou impozantní velikostí, robustní stavbou těla a lahodnou chutí. Jeho velikost se liší v závislosti na druhu, přičemž větší exempláře dorůstají až několika metrů a váží stovky kilogramů. Hybridní kanic je výsledkem křížení dvou druhů, a to kanice tygrovaného a kanice obrovského. Tyto hybridní populace se vyskytují v tropických vodách Indo-Pacifické oblasti. Mladí hybridní kanici se obvykle zdržují v blízkosti pobřeží, zatímco dospělí kanici tráví většinu času na moři. Větší hybridní kanici jsou ve srovnání s menšími lépe vybaveni k obraně před hrozbami. Larvy a mladí hybridní kanici se během raných vývojových stádií živí především planktonem. Když dospějí, mohou konzumovat suchozemské živočichy, jako jsou ptáci a malí savci, kteří se odváží přiblížit k vodní hladině. Pomocí silných čelistí je uchopí a otevřou svá velká ústa, aby potravu pozřeli. Číslo 19. Arovany jsou ve světě akvaristů velmi žádané a jsou považovány za jedny z nejvyhledávanějších dravých ryb. Předpokládá se, že tyto prastaří tvorové existují už více než 100 milionů let. Jsou známé také jako vodní opice, což je název odvozený od jejich schopnosti vyskočit z vody a chytit kořist. Obvykle se vznášejí těsně pod vodní hladinou a trpělivě čekají na potenciální potravu. Zajímavé je, že u některých arovan dvojvousích byly nalezeny v žaludku zbytky ptáků, netopírů, myší a hadů. Vyskytují se především v amazonské oblasti a také v západní části soustav Orinoco, Rupununi, Esequibo a v Guajánách. Arovany se živí nejraději rybami v blízkosti hladiny. Jejich vynikající postavení úst jim umožňuje uchopit kořist při rychlém plavání ze spodu. Mohou také vykazovat jedinečné dravé chování, kdy se často staví rovnoběžně s padlými stromy, aby skryly svou přítomnost před útokem. Tato taktika často spočívá ve výskoku z vody. Jsou schopni ulovit širokou škálu kořisti, včetně velkého hmyzu, jiných ryb, krabů, plžů, hadů a dokonce i malých ptáků sedících na nízko visících větvích. Číslo 18. Ve vodách Seychel v Indickém oceánu u východního pobřeží Afriky zachytili pozoruhodné videozáznamy kranase obrovské, kteří se věnují jevu, kdy chytají ptáky za letu. Tyto mohutné ryby si vyvinuly zajímavou loveckou techniku, při níž se vznesou do vzduchu, aby polapili a pozřeli rybáky, druh ptáků. Kranasy sledují svou kořist pod hladinou a pak s úžasnou hbitostí vyskočí do vzduchu. Tyto ryby mohou dosahovat délky až kolem 1,68 metru a váhy přes 76 kg, což svědčí o jejich impozantní přítomnosti. S doširoka otevřenou tlamou provádí ohromující vzdušný manévr, aby si zajistili další potravu. Ještě pozoruhodnější je, že tyto ryby disponují mimořádně vysokou inteligencí. Jejich mozek dokáže vypočítat rychlost, výšku a trajektorii letu ptačí kořisti. Tyto ryby mohou lovit samostatně nebo ve skupinách a loví desítky tisíc rybáků vzlétajících z pobřeží Indického a Tichého oceánu. Ačkoliv se živí především jinými rybami, tito draví a silní tvorové se proslavili také tím, že se zaměřují na mladé želvy a malé delfíny. Číslo 17. Kosatky si vysloužily přezdívku mořští vlci a já vám vysvětlím proč. S hmotností až přibližně 10 000 kg a maximální rychlostí 48 km za hodinu prokazují neuvěřitelnou sílu a jejich tlama je vybavena zuby dlouhými přibližně 7,5 cm. Oblíbenou kořistí kosatek jsou tuleni v blízkosti okraje antarktického ledu. Tuleňům se často daří uniknout tím, že se drží těsně mimo dosah na ledových krách. Aby se však kosatky nenechaly zahambit, vymysleli důmyslnou taktiku, jak tuleně vystrnadit. V těsné formaci zaútočí na ledovou kru a vytvoří mohutnou vlnu, která tuleně smete do vody. Kosatky také předstihly žraloky jako dominantní predátoři v oceánu. Byly pozorovány jejich útoky na větší kytovce, jako jsou plejtvákovci a keporkakové, a také na narvaly.
Ve vzácných případech byly zdokumentovány útoky na vydry říční, lachtany severní, morské vydry a příležitostně i na savce, jako jsou jeleni, a jejich konzumace. V květnu 2012 objevili potápěči pod vodou mršinu jelena, kterého údajně napadli a sežrali kosatky. Možná vás ale zajímá, jak je to možné? Jeleni plavou z ostrova na ostrov a jsou ještě zranitelnější než tuleni, pokud se náhodou setkají s kosatkou. Číslo 16. Racek mořský dokáže při nápadném představení popadnout králíka z jeho úkrytu a rychle mu zobákem chytit hlavu. Během několika okamžiků dokáže racek králíka zvednout a celého spolknout, čímž dojde k nečekané interakci dvou zdánlivě vzdálených zvířat. Racci jsou známí svým dravým chováním a na internetu se proslavili svými činy, které často působí více škody než užitku. Tato událost však přesahuje typickou krádež rohlíku nebo jiné výstřelky spojené s těmito ptáky. Významný incident ve Velké Británii, kdy racek vytrhl ze zahrady majitele domácího mazlíčka čivavu, vzbudil značnou pozornost. Nicméně nejpřekvapivější událost z racky byla nedávno hlášena ze vzdáleného ostrova ve Walesu. V přírodní rezervaci Skomer Island byl na videu zachycen racek, který vytáhl z nory živého divokého králíka a rychle ho celého zkonzumoval. Králíci jsou významnou součástí jídelníčku racků, zejména když je malých mořských ptáků nebo jejich mláďat málo nebo nejsou k dispozici. Číslo 15. Barakuda je hrozivý a neuvěřitelně rychlý dravec vyzbrojený smrtící sadou zubů. Předpokládá se, že jsou blízce příbuzné marlinům, plachetníkům a mečounům. Barakudy jsou mořské ryby, které obývají horní vrstvy vody v blízkosti korálových útesů, kde se nachází jejich rybí kořist. Tito samotářští lovci se při lovu své potravy spoléhají na svou nenápadnost a bleskovou rychlost. O zdroje potravy dokonce soupeří s jinými mořskými živočichy, například s delfíny. Barakudy mohou z úplného klidu vyvinout maximální rychlost 58 km za hodinu a rychle se přiblížit ke své kořisti, než ta stihne zareagovat. Velikost je jediným limitujícím faktorem pro to, co barakuda považuje za potenciální potravu, protože je více než schopná zaútočit na kořist téměř stejně velkou jako ona sama. Kromě toho, že jsou barakudy oportunistickými mrchožrouty, byly pozorovány i útoky na větší kořist, jako jsou delfíni a želvy. Jsou také známé tím, že provádějí působivé vzdušné manévry a vyskakují z vody, aby ulovili nízkoletící ptáky. Číslo 14. Mroži mají robustní tělo pokryté silnou a odolnou kůží, která může být silná až 2,5 cm. Nejvýraznějším znakem mrožích samců, ale i samic, je jejich impozantní pár slonovinových krů, které jim rostou po celý život. Dospělí samci mrožů, takzvaní býci, mohou dosahovat délky až 3,65 metru a hmotnosti až 2 tun. Mají pestrou stravu, která se skládá především z měkkých bezobratlých živočichů nalezených na mořském dně nebo pod ním. Pomocí citlivých vousků mroži vyhledávají kořist, jako jsou škeble, plži, červy, mořské okurky a mlži. Při krmení vyjmou měkké části škeblí a plžů a nechají ulity klesnout na mořské dno. Samci mrožů však byly příležitostně pozorováni při lovu tuleňů a mořských ptáků. V roce 2015 provedl tým zoologů měsíční studii mrožů na ostrově Koljuchin nedaleko Ruska. Zjistili, že mroži se občas přiblíží k živým ptákům na vodě a vyplaší je, což způsobí, že odletí. Jindy se mroži potápěli pod ptáky, náhle se vynořili z vody a snažili se nic netušící ptáky zasáhnout svými kly. Číslo 13. Nedávný výzkum vnesl světlo do omezených znalostí, které máme o stravovacích zvyklostech některých podmorských mrchožroutů. Jedním ze zkoumaných fascinujících tvorů je obrovská mořská sasanka, která připomíná podvodní květák. Její tělo se skládá ze stonkovitého sloupu, který se přichycuje k různým povrchům a na druhém konci má korunu chapadel. Tato chapadla slouží jako potravní aparát, který jim umožňuje sbírat a vést potravu do úst. Překvapivě byly jako součást potravy sasanek identifikováni mravenci, zejména mravenci rodu Formica. Studie zjistila, že přibližně 10% potravy sasanek tvoří mravenci, kteří nejsou obvykle spojováni s mořským prostředím. Na základě zkoumání přírodní historie mravenců rodu Formica navrhují vědci možné vysvětlení zařazení těchto mravenců do mořského potravního řetězce. Vzhledem k tomu, že tito mravenci nejsou dobří letci, mohou je porivy větru náhodně zavát do vody, což neúmyslně přispívá k jejich přítomnosti v mořské stravě.
Číslo 12. Ačkoliv je velmi nepravděpodobné, že by velryba spolkla člověka, je vorvaň druhem, který by to potenciálně mohl udělat, protože loví tvory, jako jsou obří olihně. Při pozoruhodném incidentu Keporkak omylem chytil do své obrovské tlamy racky, když se rychle vrhl pohltit hejno ryb. Vyděšení rackové se zoufale snažili uniknout z mohutných čelistí velryby, která prorazila vodní hladinu. Když se velryba uvědomila svůj omyl, pustila hysterické racky zpět do vzduchu a ponořila se zpět pod hladinu. Velrybě se však podařilo udržet hejno rybek v tlamě. Fotograf Brandon Bissonette zachytil tento vzácný okamžik v Salish Sea poblíž kanadského Souk, kdy velryba vyplavala nad hladinu. U Keporkaků byly v žaludku nalezeny také alkouni aleučtí, což je druh morského ptáka o délce asi 23 cm. Číslo 11. Strava hraje zásadní roli při utváření vlastnosti rejnoků. Ovlivňuje jejich vzhled, včetně barvy a tvaru, které jim pomáhají mistrně splynout s okolím. Rejnoci se živí především korýši, malými rybami, plži, měkýši, krevetami a dalšími drobnými živočichy. Protože jsou to čistí masožravci, konzumují nejraději živočichy menší než oni sami, zejména ty, kteří se nacházejí v písčitém substrátu nebo pod ním. Mezi jejich oblíbenou kořist patří červy, měkýši, ústřice, plži a krevety. Tito obyvatelé dna se často částečně zahrabávají v mělkých vodách a trpělivě čekají, až kořist připlave. Přestože rejnoci konzumují především bezobratlé, jako jsou červy a měkýši, mohou občas způsobit značné škody na cenných porostech měkýšů. Překvapivě si někteří sladkovodní rejnoci v Amazonii vyvinuli pozoruhodný způsob žvíkání potravy podobný savcům, jako jsou krávy nebo kozy. Když asi před 20 až 40 miliony let pronikly do Amazonie, byly larvy vodního hmyzu nejen hojné, ale také velmi výživné. Protože hmyz může být těžko stravitelný, stalo se žvíkání nezbytným pro efektivní trávení. Tím, že se rejnoci specializovali na konzumaci hmyzu, se pravděpodobně vyhnuli konkurenci ostatních ryb. Číslo 10. Velcí bílí žraloci používají jedinečnou loveckou strategii, kdy často sledují svou kořist ze spodu a ze zadu, než zahájí silný útok. Jako cíl si vybírají nejraději lachtany, tuleně a rypouše sloní. První útok probíhá pod vodou, přičemž značné množství uvolněné krve vytváří na hladině nápadnou stopu. Během několika minut se oběť vynoří s viditelným kouskem chybějící krve a žralok se znovu objeví, aby kořist zabil. V některých případech byli tito žraloci pozorováni u pobřeží Jihoafrické republiky, jak vyskakují z vody až do výšky 5 metrů, často s tuleněm pevně sevřeným v čelistech. Velcí bílí žraloci vykazují všestranné potravní chování s oportunistickými sklony od hladiny oceánu až po mořské dno. Jejich výběr kořisti se rozšiřuje s tím, jak rostou. Zatímco menší jedinci se živí především rybami, rejnoky a korýši, větší jedinci do svého jídelníčku zařazují tuleně, lachtany, delfíny, mořské ptáky, mořské želvy a dokonce i jiné žraloky. Číslo 9. Za určitých okolností vykazují některé druhy chobotnic zajímavé chování, kdy při extrémním nedostatku potravy konzumují vlastní paže. Chobotnice mají obecně stravu zaměřenou na konzumaci jiných mořských organismů. Konkrétní zdroje potravy, na které se zaměřují, se liší v závislosti na faktorech, jako je jejich stanoviště, velikost a druh. Jako oportunističtí predátoři přizpůsobují chobotnice svou stravu podle toho, co je v jejich prostředí snadno dostupné. Svými pozoruhodnými 8 rameny vybavenými přísavkami chytají kořist. Ulovenou potravu pak chobotnice přinesou k baňaté hlavě, kde ostrým zobákem rozbíjí tvrdé schránky nebo exoskelety kořisti. Chobotnice se obvykle živí různou kořistí, včetně krabů, měkýšů, plžů, krevet a malých ryb. Chobotnice velká, největší známý druh, je schopna pozřít i malé žraloky a ptáky. Věděli jste, že chobotnice mohou vykazovat pozoruhodnou inteligenci a vynalézavost? Byly pozorovány při používání nástrojů k chytání kořisti a při hledání způsobů, jak se vyhnout predátorům. Číslo 8. Pelikáni jsou rozšířeni v různých mokřadech a prostředích bohatých na vodu, včetně sladkovodního a mořského prostředí. Vyskytují se u jezer, bažin, řek, na pobřežních ostrovech a pobřežích. Protože tito ptáci pravidelně cestují mezi sladkovodními a oceánskými ekosystémy, jejich strava se mění v závislosti na ročním období.
Kromě konzumace ančoviček a sardinek se pelikáni živí i většími druhy ryb, často označovanými jako plevelné ryby. V obdobích nedostatku potravy však byly pelikáni pozorováni při lovu a konzumaci racků a kachen. Aby pelikáni ulovené racky skonzumovali, drží je pod vodou, topí je a pak je celé sní. Pelikáni se také dopouštějí pirátství a kradou kořist jiným ptákům. I když hlavní složkou jejich potravy jsou ryby, jsou oportunističtí jedlíci a konzumují také korýše, pulce a želvy. Dokonce se proslavili tím, že přijímají potravu od lidí. Číslo 7. Mořští hadi, pravděpodobně nejstarší známý druh hada, zůstávají záhadou kvůli náročnosti jejich studia v jejich přirozeném prostředí. Přestože mořských hadů existuje mnoho druhů, mají podobné potravní preference. Mořští hadi se jako kořist velmi oblíbili u hoře, a to díky jejich štíhlému tvaru, který hadi snadno spolknou. Mořští hadi jsou také závislí na rybách, přičemž upřednostňují druhy připomínající hlaváče. Jsou to oportunističtí jedlíci a mohou konzumovat různé ryby, které se jim vejdou do úst. Případně se mohou vrhnout na ptáky nebo drobné suchozemské živočichy. Dále se mořští hadi živí malými chobotnicemi, rybími jikrami, korýši a měkkými kraby. Jako vodní živočichové nemají mořští hadi schopnost pohybovat se po souši a veškeré lovecké aktivity provozují pod vodou. Jejich úspěch jako lovců se připisuje jejich silnému jedu, který z nich činí jedny z nejjedovatějších hadů na světě. Dokonce předčí i kobry. Zejména vodnář kobří je obzvláště nebezpečný a jeho kousnutí může být smrtelné. Navzdory svému vodnímu způsobu života musí mořští hadi pravidelně vystupovat na hladinu, aby se nadechli. Mají plíce, které se rozprostírají po celém těle a mohou přijímat kyslík kůží, což jim umožňuje potápět se do značných hloubek při hledání potravy. Číslo 6. Delfíni, zejména větší druhy, mají pestrou stravu, která zahrnuje i mořské ptáky, když je jiných možností potravy, jako jsou ryby a chobotnice, málo. Nemají specifickou preferenci pro určité druhy mořských ptáků a konzumují různé druhy, jako jsou rackové, pelikáni, albatrosy, papuchalkové, alky a další. Delfíni skákaví se živí především rybami a olihněmi, ale pokud jsou k dispozici, konzumují i ptáky. Na rozdíl od kosatek, které používají specifické strategie lovu mořských ptáků, jsou delfíni nevybíraví a pronásledují všechny vodní tvory, na které narazí. Navzdory ochranářským snahám rodičů představují delfíni významnou hrozbu a konzumují mláďata žraloků, ptáků, mořských želv, velryb a dokonce i svého vlastního druhu. Delfíni se nejen živí, ale aktivně loví, aby nakrmili svá mláďata. Častým terčem predace delfínů jsou rackové a tučňáci, zejména ve hnízdních koloniích, kde jsou novorozenci mořských ptáků zranitelní. I v přítomnosti ryb a olihní mohou delfíni napadnout mořské ptáky. Číslo 5. Muréna je hadovitý tvor se slizkým zevnějškem a hrozivým vzhledem, který charakterizují vyčnívající čelisti a vypoulené oči. Tito mořští živočichové se živí především menšími rybami, kraby a chobotnicemi. Některé druhy, například muréna zebrovaná a muréna sněžní, mají specializované tupé zuby, které jim umožňují konzumovat tvrdošíné tvory, jako jsou kraby, měkýši a hlavonožci. V roce 2007 výzkumník Meta zdokumentoval přítomnost druhé sady čelistí u murén, takzvaných hltanových čelistí. Při lovu muréna zachytí kořist zuby vnější čelistí a poté hltanové čelisti vystřelí z hrdla dopředu k ústům. Pevně se vdou kořist a vtáhnou ji hlouběji do těla. Zajímavé je, že někteří pozorovatelé nezřídka vidí murény vylézat z vody. Číslo 4. Žralok tygří, známý svou agresivní a nebezpečnou povahou, je velmi aktivním dravcem, když ho láká potrava. Jeho charakteristické jméno je odvozeno od svislých pruhů zdobících jeho tělo. Může dorůstat délky kolem 5,5 metrů a váhy kolem 2000 kg, což ze žraloka tygřího činí čtvrtý největší druh žraloka. Žraloci tygří mají nenasytný apetit a jsou známí tím, že skonzumují téměř vše, co je v jejich dosahu. Jejich jídelníček zahrnuje širokou škálu ryb, bezobratlých, mořských ptáků, mořských želv, některých mořských savců, rejnoků, jiných žraloků, mořských hadů a dokonce i mršin. Ačkoliv se obecně chovají jako generalisté, mohou se žraloci tygří v některých oblastech specializovat na určitou kořist, která je hojně dostupná. Je například známo, že žraloci tygří na Havaji se zaměřují na mořské želvy a tuleně havajské v blízkosti jejich hnízdišť.
V jiných oblastech se tito žraloci shromažďují v blízkosti kolonií mořských ptáků v období, kdy se mladí ptáci učí létat a často je vodí k vodní hladině. Číslo 3. Želva požírající jiné zvíře je znepokojivější, než byste si mysleli. Karetu obrovskou snadno poznáte podle nápadného karapaxu, který pokrývá většinu těla, kromě hlavy a ploutví. Tyto želvy jsou vybaveny ploutvemi podobnými pádlům a mají schopnost rychle se pohybovat ve vodě. Tito robustní tvorové dosahují délky od 100 do 120 cm a hmotnosti 300 až 350 kg. Želvy mají obvykle všežravé sklony, občas konzumují hmyz nebo malé ryby. Pokud se však naskytne příležitost, například při setkání s čerstvě zabitou drůbeží, mohou tyto želvy projevit žvíkací reakci a využít příležitosti k jídlu. Dospělé karety obrovské konzumují především rostlinný materiál, jako je mořská tráva a řasy. Jejich čelesti jsou však vroubkované, což usnadňuje účinné žvíkání. Naproti tomu mladé karety obrovské jsou klasifikovány jako všežravci, kteří konzumují rozmanité druhy rostlin a živočichů. Jejich potrava zahrnuje hmyz, korýše, mořskou trávu a červy. Potravní návyky karet obrovských odrážejí jejich schopnost přizpůsobit se různým životním fázím a přejít od všežravosti v mládí k bíložravosti v dospělosti. Číslo 2. Zatímco většina ryb živících se hmyzem spoléhá na to, že hmyz náhodně spadne nebo je zavátý do vody, rejnok má jedinečnou adaptaci, která mu umožňuje kořist chytit. Tyto ryby, známé jako plivající ostrostřelci, dokáží s tlamy vystřelit proud vody, kterým zneškodní hmyz vznášející se nad vodní hladinou. Tato výjimečná schopnost je přisuzována jejich speciálně uspůsobeným ústům a bystrému zraku. Když rejnok zahlédne potenciální cíl, umístí se přímo pod něj a pak vypustí přesný proud vody. Tím srazí kořist do čekajících čelistí. Síla vodního proudu je dostatečně silná, aby při kontaktu s lidskou kůží vyvolala bodavý pocit. V případech, kdy se to nepodaří, může rejnok vyskočit z vody, aby hmyz chytil. Zajímavé je, že rejnoci své cíle málo kdy minou. Číslo 1. Hrozivý tuleni leopardí jsou mohutní a vyzbrojení řadou působivých zubů. Se svou plazí hlavou, zálibou v rozkošných tučňácích a poměrně agresivním přístupem k rozparování kořisti se řadí mezi nejhrozivější tvory na naší planetě. Své jméno si tito tuleni vysloužili díky své strakaté srsti, která připomíná jejich velké kočkovité protějšky. Daří se jim v antarktické oblasti a jsou to masožraví savci s jedním z nejrozmanitějších jídelníčků mezi tuleni. Značnou část jejich potravy tvoří malí korýši, takzvaný kryl, ale živí se také chobotnicemi, tučňáky a různými mořskými ptáky. Při jednom překvapivém incidentu byl dokonce zdokumentován tuleň leopardí, který vyplivl mořského ptáka. Tuleni leopardí, kteří se vyskytují podél pobřeží, často v blízkosti kolonií tučňáků, číhají na ptáky a přepadávají je při jejich přechodech mezi souší a mořem. Jaké je vaše oblíbené zvíře v oceánu? Dejte nám vědět v komentářích. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud chcete vidět další videa, která jsme nahráli, klikněte na jedno na obrazovce nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a nashledanou příště.